studiu Romana Jocha, ředitele občanského institutu. Dobrý den. Dobrý den. A také Petra Boháčka, analytika Asociace mezinárodních otázek. I vám dobrý večer. Dobrý den. Dobrý den. Už jsem časově v nějakém jiném prostoru. Slyšeli jsme na začátku, když Michal hovořil o tom, do jaké míry jde o strategii v tom smyslu, že Donald Trump... A on to sobě sám říká, že nestuduje velké materiály, velké pakly materiálu před různými schůzkami, že Spolehá na své instinkty a na znalosti, které má. Je to skutečně vhodná strategie. Pane Jochu pro takto důležité setkání vlastně první svého druhu, ne, že by se nepotkali dříve, potkali se v Německu, potkali se ve Větnamu, strávili spolu několik desítek minut, v Německu možná o něco více než plánovali, ale je to vhodná strategie pro takto důležité jednání, o kterém hovořil Donald Trump i Vladimir Putin víceméně od té doby, co byl Donald Trump, co se stal prezidentem? Jenom ve výjimečných případech. Někdy skutečně se může stát, že instinkt státníka, který naráží na konvenční moudrost všech analytiků, je ten správný. Ale dlouhodobě na to spoléhat by bylo Velice neprozíravé. Donald Trump má jednu metodu, jak postupuje v politice, ať už domácí nebo zahraniční. Řekne něco, co může působit jako nehorázné, častokrát je to i nehorázné, způsobí jakýsi zmatek a chaos. A teď se dívá, jaké jsou reakce okolí. A až podle těch reakcí se nakonec rozhodne pro svoji definitivní politiku. Takže to je strategie svého druhu. Ano, je to určitá strategie svého druhu. Otázka je, do jaké míry je to důsledek jeho instinktu a do, do jaké míry jeho briefování. Musíme si uvědomit, že ten jeho tým, zahraničně politický a bezpečnostní, ať už ministr zahraničí Pompeo, bývalý ředitel CIA, bezpečnostní poradce John Bolton, nebo konec konců i ministr obrany Mattis, jsou lidé velice realističní a zkušení. To znamená, americká politika vůči Rusku, anebo v podstatě jakékoliv zemi na světě, za Donalda Trumpa, neměla nějakou výraznou chybu. Ale to neznamená, že mnohé naděje, které si slibuje Donald Trump, ať už od Kim Jong-una nebo od Vladimíra Putina, budou nakonec zaplnění. Takže my jsme nyní uprostřed rozehrané hry a v tomto momentu nevíme, jaký bude výsledek. To nevíme, ale víme, jaký výsledek má tahle ta jeho strategie. Říkejme tomu strategie, může to být postup, ale to je, není důležité v tuto chvíli na domácí scéně kdy je, on doufal, že se mu podaří zejména během toho prvního roku, kdy historicky, když se podíváme na schopnost amerických prezidentů něco prosadit, něco, co po, bude hodnoceno dlouhodobě historií, ať už jakýmkoliv způsobem, ale prostě bude hodnoceno, tak bývá v tom prvním roce vysoká. Jemu se podařilo prosadit ten důležitý daňový balíček, který měli republikáni připravený už několik desítek let a pak ho na poslední chvíli teda ještě měnili, na poslední chvíli se o tom vyjednávalo, dopisovalo do těch zákonů, hlasovalo, expos a tak dále. To se mu podařilo po velmi, velmi velké v bitvě ale co se týče například prosazení zdravotnické reformy, tam selhal, tam se mu to nepodařilo. Ano, dokázal rozmontovat tu Obamovu reformu, nikoli v stoprocentně, částečně se mu to podařilo. Ale pokud by tahle ta strategie byla úspěšná, tak bych očekával jako pozorovatel, že během toho prvního roku nebo prvního roku a půl dosáhne daleko více úspěchu na té domácí scéně. To se mu nepodařilo. Doufal, že velký zahraniční úspěch bude v teď v Severní Koreji, ale peřečeno v Singapuru, tedy se Severní Koreou. A víme, jak Severní Korea reagovala před několika dny. Na některé věci, jak obvinila Spojené stát, obvinila Spojené státy z různých nehorázných kroků a tak dále. Vychází mu to, může mu to být dnes? Já si myslím, že zatím je v domácí politice úspěšný. Vyšlo mu to zásadní snížení daní, to je republikánská ortodoxie. Máte pravdu, nevyšla mu. Spektakulární, spektakulární zrušení Obamacare, to spíše rozmontoval, vychází mu soudnictví. On nominoval soudce, jaké slíbil, originalisty, konzervativní soudce, a tím vlastně ujistil svoji nejvěrnější voličskou základnu, a to jsou konzervativní evangelikálové. Takže on v rámci těch voličů, kteří pro něho hlasovali, nějak dramaticky popularitu nestrácí a ještě na... Jaře tohoto roku se zdálo, že v těch doplňovacích volbách do kongresu, které budou v listopadu, republikáni sice udrží senát, ale ztratí sněmovnu reprezentantů. To se tak stává, že opoziční strana posiluje v průběhu volebního období prezidenta. Nyní i ta sněmovna je otevřená, takže on může uspět celkem dobře. A musíme si uvědomit, že v Americe je v podstatě permanentní volební kampaň. To Teď je v pořádku, že každé dva roky, dva roky, každé roky v, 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 do sněmovny reprezentantů se konají volby. E Pravdu máte v tomhle na druhou stranu, viděli jsme v několika různých zápasech, v několika různých státech, v primárkách a tak dále, že zvítězili, neříkám jenom, ale zvítězili výrazně i ti, kteří zastávají jiný, jiné názory, jiný proud v republikánské straně. Zároveň jsme viděli například u Paula Ryana, že odstoupil z toho dalšího boje, nebo řekl, že už se nebude tady ucházet o, o boje, pokud by, ten, pokud by měl jistotu nebo vysokou pravděpodobnost toho, že uspěje. Pravděpodobně bychom u něj viděli také jiné chování. A v ní by to u několika dalších lidí, kteří ustupují z toho. Ale to je jenom poznámka k té, té domácí scéně a té míry úspěšnosti. Pane Boháčku, jak vy se díváte na ten dnešní summit? Budeme o něm hovořit v příštích dnech, týdnech a možná letech jako o přelomovém? Nebo je to. Očekávání se dvou lídrů, kteří jsou každý úplně jiný, a možná, že teprve budoucnost, na rozdíl od některých summitů dřívějších spojených eh, prezidenta Spojených států a Sovětského svazu, kde spoustu věcí bylo předjednáno, teprve až v budoucnu uvidíme, zda to vůbec k něčemu bylo. Tak asi bych neřekl, že jsou to dva lídři, kteří jsou úplně jiní, do určité míry jsou si velmi podobní. Donald Trump konec konců řekl, že eh, ten summit s Trumpem, eh, s Putinem, bude mnohem jednodušší pro něj než eh, ty předchozí jednání, ať už to bylo v Bruselu v rámci NATO nebo v, v, v Anglii. Protože do určité míry jsou to podobní konzervativní, pravicoví řek, politici s velkým důrazem na ty, no, ty že to národní. Popřít, že, že ruský pravid, konzervativní politika americká konzervativní politika jsou trochu jiné entity. No ale určitě mají minimálně podobný světonázor s tím, že zdůrazní ty národní zájmy a vnímají ten svět skrze tak. silovou politiku a skrz návrat na, do té politiky, řekněme 20. století. To myslím, že v tom si rozhodně budou notovat a nějakým způsobem budou schopni spolu komunikovat lépe a možná se domluvit na něčem konkrétním. V rámci toho, že Donald Trump také tu politiku vnímá trošičku více jako transak transakcionalista a ne v rámci multilateralismu, spolupráce a skrz, řekněme, ten více evropský pohled. Tak myslím, že na tomto, na tomto poli budou mít trošičku k sobě blíže, ale samozřejmě bych souhlasil tady s tou analýzou, která už tady několikrát zazněla, že to je opravdu hlavně mediální summit, že Donald Trump tam opravdu nemá tak velké pole, kde by mohl něco dohodnout, protože těch průsečníků mezi ruskou a americkou zahraniční politikou není tolik a jde spíše o ten symbol nebo před těmi podzimními volbami, kdy Donald Trump opět používá tu zahraniční politiku, aby nějakým způsobem prosadil ten svůj program, protože v posledních měsících zjistil, že je to samozřejmě mnohem efektivnější a rychlejší způsob, jak ten svůj program plnit, než na té domácí scéně, jak už tady zaznělo. Takže bych to opravdu vnímal hlavně skrz ten prisma těch voleb ve Spojených státech. Existuje nějaké téma, které jak Spojené státy, tak Rusko, v tomto případě tedy Donald Trump a Vladimir Putin, budou moc dneska na tiskové konferenci, potenciálně odpoledne, vydávat za společný úspěch. Hodně se mluvilo o tom, že Donald Trump tam přijíždí možná s tím možná nejméně komplikovaným tématem jako jedním z nich. A to by byla nějaká, nějaký příslip dalšího snížení počtu jaderných hlavic za rok 2021, kdy vyprší ta současná smlouva. Příslib a slibem neurazíš, tak se ptám, zda by tohle to mohl být nějaký společný jmenovatel, na kterým by byli schopni se shodnout, dokázali by to oba dva vydávat jako úspěch a my bychom věděli, že skutečně jak Rusko, tak Spojené státy v tomto konkrétním budou efektivně spolupracovat. Bylo by to politicky velice lehce prodatelné, řekněme, a do určité míry populární, ale myslím si, že to politické prostředí k tomu nic nenasvědčuje, protože Donald Trump v té nové národní bezpečnostní strategii se znovu, řekněme, otevřel možnosti použití taktických nukleárních zbraní, vnímá podle mě tu, řekněme, tématiku od odzbrojování spíše skrz to, že to byla strategie Baracka Obamy, ke které on má tendenci se vymezovat. Takže kdyby opravdu k něčemu takovému došlo, tak bych to spíš vnímal jako jen nějaká, nějaká, nějakou lehkou, lehce prodatelnou věc, která nebude mít opravdu dlouhodobé závazky a bude spíš sloužit k tomu, aby, řekněme, poskydla něco aspoň minimálně konkrétního na, na konci toho samitu. No, máte pravdu, ven, jestli na to narážel explicitně nebo ne, ale já si to v toho dovozuju z toho, že mluvil několikrát o jaderných zbraních v tom smyslu, že by například Japonsko nebo Jižní Korea mohly mít také své jaderné zbraně a nemuseli by Spojené státy vydávat tolik za jejich obranu. Na druhou stranu, a to je podstatné, já tady si dovolím s vámi při respektu nesouhlasit, Donald Trump několikrát během kampaně i během potom svého působení už bílem domě hovořil o tom, že by byl rád, pokud by svět neměl žádné jaderné zbraně. Že jeho by bylo, byť uznával, že to v tu chvíli může být sen, prostě svět bez jaderných zbraní. A že by v tomto smyslu chtěl s klíčovými jadernými aktéry ve světě hovořit a dohodnout se na nějakém podstatném snížení. To znamená možná až za rámec nebo nad rámec toho, co dojednal tehdy Barack Obama s Dmitrijem Medvěděvem Právě tady v Praze, nebo nedohodli to tady v Praze, ale podepsali to tady v Praze. Určitě by to byla nádherná symbolika. Já myslím, že Donald Trump opravdu může mít takovéto cíle, je to dlouhodobá věc a já bych to možná přirovnal k tomu samitu s Kimem, protože tam byla také otázka toho jaderného odzbrojení, které je velmi složitá, je to technické téma a nejsem nedokázal nejsem, ne, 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 ne bych říct, že Donald Trump by dokázal opravdu takhle sofistikované téma hned otevřít a nějakým způsobem dojít k nějakému programu jsou ve vyjednávání s Vladimírem Putinem, nebo už, jak jsme to viděli s Kim Jong-unem. Takže myslím, že tohle je velice technická debata, která, kterou Donald Trump a ani žádný jiný prezident není schopný na během jednoho krátkého samitu, jednoho setkání nějakým způsobem posunout. To, je, to se týká Severní Koreje, týká se to obecně jaderných zbraní jako takových, kdy je jasné, historie to také ukazuje, že se to nedá zvládnout v jednom volebním období, málo kdy ve dvou. Většinou to bývá věc, na které se musí administrativy jaksi dohodnout dlouhodobě a, a, a zároveň jedna pokračovat v práci té druhé. My stále sledujeme ty záběry, které vám ukazujeme, tak jsou záběry z dřívějších hodin, tedy, kdy Donald Trump jednak během, tady to jsou záběry z Velké Británie, ze své návštěvy Velké Británie, která, kam odcestoval z samitu NATO setkal se s britskou premiérkou a vidíme také záběry toho, kdy potom přiletěl do Finska a setkal se během rána dnešního už finským prezidentem v jeho rezidenci, jak tedy finský prezidentský pár, tohle jsou právě ty záběry, kdy Donald Trump přijížděl do té rezidence, jak tedy finský prezidentský pár, tak prezidentský pár Spojených států. Čekáme na to, že v příštích několika desítek, desítkách minut vám ukážeme už přímo záběry z příjezdu Donalda Trumpa do prezidentského paláce v, ve Finsku, v Helsinkách, stejně tak z příjezdu ruského prezidenta. Uvidíme, jak to bude logisticky navazovat a budeme samozřejmě u toho tady na ČT24. Ve studiu stále je s námi pan Joch. Pane Jochu, jak vy se díváte na tohleto téma potenciálního jaderného odzbrojení nebo minimálně těch hovorů o tom, jako o tom tématu, kde by mohl Vladimír Putin a Donald Trump v nějaké obecné rovině aspoň najít společnou řeč? No, úplně první věc, kterou bych chtěl říci, je, že představa světa naprosto a úplně bez jaderných zbraní je úplně nerealistická. Mnohé země investovaly nemalé prostředky proto, aby jaderné odstrašení v své bezpečnosti získali a teď je nepředstavitelné, aby se úplně všech jaderných zbraní vzdali. Za druhé, ten svět by nebyl ani nutně bezpečnější a mírovější, protože bez jaderného odstrašení by mnozí v mnoha místech světa mohli vypuknout krvavé konvenční konflikty. A Úplně realisticky je jedno zda Amerika a Rusko mají 1500 nebo jenom 1000 jaderných hlavic operačních připravených použití. To bezpečnost světa nijak nezvýší ani nezmenší. Ta skutečně zajímavá jaderná otázka je, zda by se Donaldu Trumpovi povedlo nějak přesvědčit Rusko, aby mu Rusko pomohlo s Iránem, to znamená se zastavením iránského jaderného programu. Osobně to nečekám, ale toto by byl takový zvrat v mezinárodní politice, že by to v podstatě znamenalo změnu situace na celém Blízkém východě. Myslím si, že to, co Trump může nabídnout, je, že Asadův režim, který je klientským režimem ruského státu, Vladimíra Putina, zůstane. Donaldu Trumpovi osobně zase až tak na té Syrii moc nezáleží, na rozdíl od Iráku z historických důvodů. Takže tady bych viděl určitou možnost posunu, ale toto je ta hlavní jaderná otázka. Ne, aby mocnosti, to znamená Rusko, Amerika, Čína, Británie, Francie, snižovaly počty svých jaderných zbraní. Ale aby bylo zabráněno tomu, aby nová země s nevyspytatelným radikálním režimem, konkrétně Irán, aby jaderné zbraně získala. My se budeme politikou Ruska a Spojených států a potenciální hledání řešení, zejména na Blízkém východě v otázce Sýrie, v zabránění těch iránských vlivů, v jižní části Sýrie, na hranicích s Izraelem a tak dále, zabývat potom v příští hodinách, dostaneme se k tomu. V angličtině je takový jeden výraz, který říká, který, který, spočívá v tom, že se mluví o slonu v pokoji. Jinými, slovy o tématu, které, o kterém se nikdo nebaví, ono tam je někde ve vzduchu stále a čeká se mu na to, že ho někdo zvedne. Tak já bych chtěl zvednout jedno takovéhle téma. A to je to, do jaké míry může Donald Trump vyjednat a ustoupit Vladimíru Putinovi v něčem, co by se spojencům americkým ve střední Evropě nebo Evropě vůbec nelíbilo. Aniž bychom o tom třeba v tu chvíli věděli, protože nevíme, co se stane v té první části jejich rozhovoru. Myslíte si, že tam existuje něco, kde Donald Trump ve snaze získat nějakou protislužbu od Vladimira Putina, nebo minimálně příslip, ustoupí v něčem více, než jak by si Evropa přála? Určitě to nesmí být na úkor po Baltí, protože tím, bychom, tím by Amerika, která dala své slovo, své spojenecké závazky po Baltí, by se ukázala jako papírový tygr, který své slovo nedrží. Takže myslím si, že takhle daleko nepůjde. To, z čeho já mám obavu největší, je, že, že se může dohodnout s Vladimírem Putinem na úkor Ukrajiny, alespoň částečně. A Co máte konkrétně na mysli Ukrajinu? De facto se smíří s okupací Krymu, a de facto bude považovat. Ne, de jure, jenom de facto. De jure, je to, to de, jure je to de jure je to téměř nemožné, protože Rusko skutečně porušilo mezinárodní právo tím, že si vzalo území jiné země, jejíž teritoriální integritu předtím plně diplomaticky uznávalo. Po roce 1945, to bylo poprvé, co se stalo v roce 2014, že jedna země zabrala území druhé země bez jejího souhlasu. Máte třeba na mysli i potenciální dodávky zbraní ze Spojených států na Ukrajinu, věc, která se řešila v době, kdy jsem byl ve Spojených státech poměrně intenzivně, kdy už tam byl velký blok v rámci administrativy za Baracka Obamy, který tlačil tehdy Bílý dům k tomu, aby pomohli Ukrajincům i s jinými typy zbraní než jenom jak se tehdy říkalo, možná trochu vulgárně, deky a, a přístroje na noční vidění. Myslíte si, že tohle je jedna z těch věcí, kdyby třeba Spojené státy mohly přislíbit, že nebudou Ukrajině pomáhat nad rámec toho, co dělají teď, nebo naopak sníží ještě tu vojenskou pomoc? Je to představitelné, ale chtěl bych říct, že za Baraka Obamy se o tom diskutovalo, ale za Baraka Obamy ukrajinská armáda nedostala uh, účinné, účinné zbraně, dostala ty deky a potravinové konzervy. Uh, Donald Trump se retoricky vyjadřuje velice smířlivě až obdivně o Vladimíru Putinovi. A když se podíváme na americkou politiku vůči Rusku, tak ta je mnohem přísnější než za Baracka Obamy. Kongresem prošly sankce, ještě zpřísnění sankcí na konkrétní osoby v ruské vládě. Které ale po velkém váhání podepsal Donald Trumpaš. A protože věděl, že jeho veto by většina v kongresu snadno přehlasovala. No, protože Vždyť se mu to nelíbilo. To, že by, že, by, kongres získal, což se nakonec stalo, tu autoritu závěrečnou nad tím, nad potenciálním snížením nějakých sankcí nebo ne. Což je vlastně věc, kde jeho manévrovací prostor je omezen. Je velice omezen, protože konsenzus obou stran je nyní, že před Ruskem máme být obezřetní. Což je konsenzus, který možná on sám nezdílí. Ale taky Ukrajina dostala od této americké vlády uh, účinné zbraně. To se za minulé vlády Baracka Obamy nestalo. Takže je úžasná diskrepance mezi americkou politikou vůči Rusku, která je velice ostrá, velice tvrdá, a retorikou amerického prezidenta, který téměř mluví o Vladimíru Putinovi jako o svém příštím nejbliž, nejbližším příteli. Tohle je velice zajímavá věc, na kterou narážíte, kdy National Security Council, což je velice důležitý orgán v rámci americké administrativy, je obsazen lidmi, kteří nezdílí s Donaldem Trumpem úplně ten jeho světonázor, zejména co se týče vztahu k Rusku a kde jakoby pokračovali, možná v některých věcech jdou dále, jak jste zmínil, než za Baracka Obamy, některé konkrétní akce ve vztahu k Rusku, jako kdyby se nechumlilo. Už to řeknu velice lidově. Pan Boháčku, váš názor na to, kde si myslíte, že by Donald Trump mohl ustoupit tak, že by se to nemuselo některým spojencům líbit. Týká se to opět třeba té Ukrajiny, nebo vidíte nějakou jinou oblast, kde by Donald Trump ve snaze získat něco od Donalda Putina a potom to mohl vykládat na té tiskové konferenci, zašel příliš daleko? Tak to jsou ty nejčernější scénáře, že by Donald Trump oslabil ten spojenecký závazek vůči východní Evropě, nebo například, že by omezil cvičení vojenská společná mezi americkými vojsky a Evropou v postilu toho, jak se to stalo v, v, při samitu s Kimem, kde to udělal bez před, předchozího projednání. S tou druhou stranou. To, myslím, jsou opravdu ty nejčernější scénáře a já si nemyslím, že ani co se týká toho Krymu, že opravdu k tomu dojdeme, protože tam je opravdu vidět, že ten zahraničně politický establishment ho nějakým způsobem Donald Trumpa zpracoval, co se týká té politiky vůči Rusku. Takže myslím, že takový velký ústupek toho se nedočkáme. Co by například se mohlo projednávat, je už na přelomu roku 2017-2018 se debatovalo o možné mírové misi na Ukrajině, kterou s určitými, určitými rezervacemi respektovala jak ruská, tak americká strana. Ale tam samozřejmě ta neschoda byla ohledně toho, jestli by ty jednotky mírové byly na té nemakrační linii mezi proruskými separatisty a ukrajinskou armádou, nebo na té opravdu původní hranici, kde se americká ruská strana neschodly. Pokud by prošel nějaký, nějaká, nějaká, dohoda v této oblasti, tak myslím, že by to také nemuselo být dobře přijímáno ze strany evropských spojenců, pokud by tedy se přistoupilo na ten ruský scénář. Ale eh, taky bych byl v tomhle v tom trošičku protože si nemyslím, že Donald Trump opravdu kývne takto jednoduše na něco, že spíš ta slabost ze strany, co se tý, ze strany Ameriky, co se týká toho tu přijde v tom smyslu, že Donald Trump samozřejmě nezmíní nic o tom vměšování, o té informační válce ze strany Ruska, protože samozřejmě to je zdroj do určité míry také jeho moci, protože on si byl schopný přivlastnit tu agendu fake news a veškerou tu kritiku samozřejmě odstřeluje odstřeluj tím, že jsou to fake news a dezinformace těch uh, liberálních uh, establishmentových Médiích, takže zde by šel sám proti sobě. A podle mě to je hlavní ten, ten slon v, tom, v té místnosti, jak, o kterém jsem mluvil. Ta dezinformační válka, kterou Donald Trump opravdu nebude zmiňovat. A tam je velice zajímavý tweet Donalda Trumpa, čerstvý, který hovoří o tom, já jenom říkám, ten kontext, který je důležitý, kdy v pátek Robert Mueller zvláštní vyšetřoval to prokurátor. To nemá přímo, přímo český ekvivalent obvinil 12 členů ruské vojenské rozvědky z útoků na demokratickou stranu, na servery, nejenom demokratickou stranu, upozornil, protože tam jsou i věci, které se týkají republikánské strany, které ale jsou o rok starší, rok 2015, několik 2016. A Donald Trump před tímto summitem mluví stále o hodu na, čar, hodu na čarodějnice, což je termín, který používá pro to ruské vyšetřování jako takové. Do jaké míry? A minulý týden jsme slyšeli ze Spojených států několikrát, že... Jedním z těch potenciálních ústupků možná z obou stran by mohlo být jakési, neříkám úplně narovnání, ale možná pokus o narovnání toho stavu z několika měsíců, kdy se Spojené státy a, a Rusko víceméně navzájem obvinovali z těch nejrůznějších zásahů a vyhostili si diplomaty, vyhostili si některé možná členy zpravodajských služeb a také navzájem zavřeli konzuláty. že Tohle by mohla být ta věc, na které by se mohli dohodnout, to znamená možné znovu otevření konzulátů, případně. I to jsem četl. Návrat některých lidí na ty svů, své původní pozice. Potom páteční prohlášení. Po těch oficiálních obžalobách, po těch několika desítkách dokumentů, které byly uloženy u soudu, tím pádem se to stalo veřejným dokumentem, myslíte si, že vůbec existuje možnost pro nějaké oteplení v této oblasti? Já myslím, že tím, že právě do toho vstoupilo to vyšetřování a to obvinění, takže se tady ta šance podobné schody, že by se navrátili ty diplomaté, do určité míry snížila, protože pro Donal Donalda Trumpa je to pořád velké téma. Myslím, že mu celkově to vyšetřování vadí. Já bych. Úplně se nebránil tomu termínu uh, hoj na čarodějnice, protože si myslím, že do určité míry uh, je přeceňováno to napojení mezi Ruskem a jeho kampaní. Na druhou stranu pro něj je ten hlavní zisk celkové této, této kampaně ohledně toho ruského napojení to, že on si mohl přivlastnit tu agendu, jak jsem říkal, těch fake news. Uh, na druhou stranu, pokud by vyšlo nějaké zpětné navrácení těch diplomatů, tak by to opět narušilo uh, tu celkou jednotu západu, který se jednoznačně vyhmezil proti Rusku, proti té celé kauze Novičok a poměrně překvapivě zareagoval na vůči Rusku velice jednotně, ať už to bylo spojenci v Evropě, ať už to byla Amerika uh, s Donaldem Trumpem nebo Británie a tato jednota by se narušila, což by samozřejmě mělo negativní negativní vliv na ty spojenecké, spojenecké vazby. Pánové, já vás poprosím, abyste se trvali ve studiu, budeme v té debatě pokračovat za několik vteřin. A ve studiu, v té části, kterou jste neměli v minulých minutách příliš možnost sledovat, sedí stále Linda Bartošová, která se pročítá sociálními sítěmi, reakcemi na něco, co se teprve stane. Přirozené, že těch reakcí bude více odpoledne, až uslyšíme nějaká konkrétní stanoviska o tobou státníků, případně až vidíme, jak si třesou rukou, jak se na sebe tváří a tak dále. Ale čím žije internet, myslím tu spravodajskou část, teď ve vztahu k tomuto důležitému samitu? Dobré dopoledne ještě jednou. Tak sociální sítě se teď momentálně před 11. teda před tím hlavním jednáním, které bude v poledne, vrací k těm včerejším protestům, protože na to hlavní dění samozřejmě čekáme. Co je hodně zmiňováno, je svoboda tisku. Lidé se na sociálních sítích vrací k těm včerejším protestům třeba tak, že sdílejí nejrůznější kreativní výplody, které jsme mohli vidět při těch protestních pochodech. Tady třeba kombinace Putina a Trumpa. Uh, po případě sdílí fotografie billboardů, které jsou rozesety doslova po celé finské metropoli, je jich tam asi 300, a které tedy kritizují nebo upozorňují na uh, problémy se svobodou tisku dá se říct, že nejspíš míří na oba prezidenty, nedá se říct úplně na koho, protože oslovují pane prezidenta, takže to může být samozřejmě jak na ruského prezidenta Vladimira Putina, tak na Donalda Trumpa. No a podívala jsem se i na tradiční média, respektive tedy na online platformy tradičních médií. Tady vidíme třeba helsinský finský list Helsingin Sanomat, který v plné tedy verzi sdílí otevřený dopis dvou finských novinářů oběma prezidentům, kde vyzývají k opatrnosti a k důležitosti, pozorní na důležitost tohoto summitu. A na konci sdílí uh, i takovou žertovnou výzvu. Těžko se to překládá, nicméně znamená to něco jako: uh, k tanci jsou potřeba dva a parket je pro vás teď volný, tak se ukažte. Podíval jsem se i na BBC, kde samozřejmě kromě uh, těch živých updateů jsou i nejrůznější analýzy. Doporučuju pro, pro kontext třeba uh, tady ten článek, proč je to vlastně tak důležitý summit. Uh, vidíme tady i ilustraci obou státníků zobrazených jako usměvavé fotbalové sportovní protivníky a dále se analýza zaměřuje na to, jaká jsou očekávání, s jakými pozicemi oba státníci přijíždí do Helsinek i na to, jaké dopady se dají očekávat. No a pro diváky, kteří třeba nemůžou úplně sledovat vysílání, tak Doporučuji dívat se na živé uh, updaty třeba New York Times, po případě CNN, tam jsou ty úplně poslední informace a nepotřebujete k tomu zvuk to je pravda, tohle, co se řekla na konci, protože pokud někdo nemůže sledovat vysílání, může sledovat New York Times, tak může sledovat naše vysílání na internetu také, kde, kde běží živě. Děkuji, Lindo. Dostaneme se k tobě zase v, v příštích možná několika desítkách minut, možná hodinách, aby jsme se podívali na to, čím je internet, jak se interpretují nejrůznější skutečnosti, které se vážou k tomuhle summitu. Mimochodem, zaujal mě ten titulek z BBC, kde se psalo, proč je to tak důležitá věc, mm -hmm. když to přeložím volně, a to je vlastně i otázka na naše další hosty. Není nic. V...